Nyní by to tedy měl být bod číslo 8, což by mělo být má odstoupení. Odstoupení starostky Karin Tvrdé ke dni 31.3.2019. Tento dokument jsem sepsala a adresuji ho nebo dávám ho zastupitelstvu, bude celý přílohou tohoto zastupitelstva. Odůvodnění mám zde v samostatné příloze nebo na samostatném listu papíru, to bych vám nyní přečetla, proč vlastně jakožto starostka odstupuje a proč odstupuje k tomuto datu 31.3.2019. Důvodem odstoupení z funkce starostky je nemožnost mého setrvání na této pozici. Svým jednáním a chováním jsem nepřesvědčila HAFO jakožto koaličního partnera SPL o svých kompetencích k vedení městské části Praha-Lipence a proto k 31.3.2019 odstupuji. Umožním tak ve prospěch Lipenců další pokračování koalice, kdy na mé místo uvolněné starostky nově nastoupí paní magistra Lenka Karlecová a to k 1.7.2019. Zdůrazňuji, že tento krok dělám výhradně a výlučně pouze kvůli Lipencům, jejich stabilitě a stabilitě úřadu městské části Praha-Lipence. S výhradami HAFA vůči mé osobě nesouhlasím a za svými rozhodnutími a činy si stojím. Protože jsem nucena odstoupit k 31.3.2019 a přes mou žádost a prokazatelné výsledky práce mi nebylo umožněno ve funkci setrvat do 30.4.2019, což je termín dokončení projektu přístavby základní školy, ani do termínu 30.6.2019, kdy bych mohla předat kontinuálně vedení městské části Praha-Lipence své nástupkyni na pozici uvolněné starostky. Zříkám se tímto nyní jakékoliv odpovědnosti za důsledky a dopady, které případně vyplynou z takto ukončené funkce. Na tyto možné dopady a důsledky jsem opakovaně upozornila, a to jak HAFO, tak i SPL. Děkuji. A k tomuto bodu otvírám rozpravu. Tyto tři měsíce by měla vykonávat funkci vedení městské části Praha-Lipence paní místostarostka, paní Žáková. Měla by tam být sama paní stará. Já mám dotaz, která vlastně toto mail, který si posílala koaliční dostupy, dostala jsem odpovědi pouze k několika členů STL. Já chápu, že každý člověk dělá chyby, někteří můžou být nespokojení fungování nebo se stylem práce paní starostky. Dobře, domluvili jste se, že dojde ke změně. Ale co fakt nechápu a co mi přijde naprosto nemyslitelný a ze svý podstaty trošku jako fraška, že fakt HAFO není schopný akceptovat, aby se ty funkce kontinuálně předaly. Já vůbec nepochybuji o schopnostech paní Žákový, ale vůbec nechápu, proč 31.3. na tři měsíce převezme tu práci. 30.6. zase bude předávat prvnímu sedmí paní Karlecovou, pokud se tak domluvíte. Proč sakra fakt nejste schopni se domluvit, že tam ty tři měsíce ještě vydrží? To přece není tak strašný, notabene za paní starostkou jsou fakt věci, které dělala dobře. Ano, možná udělala nějaký manažerský chyby, ale kdo z nás jsme bez chyby, kdo z nás je neděláme? Pro boha, proč se nejste schopni domluvit? Jo, ano. Já děkuju. Já, to asi nejsou úplně dotazy na mě, takže já bych, když tak poprosila paní místostarostku nebo někoho. Já bych tomu chtěla jenom říct, že tohle to byla dohoda, kterou jsme v podstatě po dlouhém jednání a po několika jednáních, ke které jsme došli. Nechtěla bych tady úplně zdůrazňovat důvody, které nás k tomu vedly, ale je to tento stav, nebo tato situace, nebo tento způsob řešení je v rámci v podstatě zachování klidu a klidné práce nás všech zastupitelů a i celého úřadu.
většinu lidí vůbec nezajímá. Přesně tak. Přesně to teda, to říkejte někde v mateřské školce, a ne nám zjistěným lidem. Dobře, tak nechtěli jsme to úplně zveřejňovat, ale já musím teda prohlásit, že prostě paní starostka není týmová hráčka, není schopná spolupracovat s ostatními lidmi, s některými samozřejmě, není schopná vyslechnout jiné názory, respektovat tu druhou stranu, občas se chová jaksi arogantně k zástupcům i některých firem, není schopná manažersky zvládnout komunikovat své záměry a zajistit jejich naplnění. A tento problém teda máme s paní starostkou nejenom většina z nás z HAFA, ale většina i z úřadu, úřednic z úřadu. Nevím, jestli mám pokračovat dál, jsou tam další a další dobody a nepřipadá mi úplně důstojné je všechny číst. Prosím. Proč jste se odmítli s paní starostkou Karen Tvrdou sejít jako HAFO a tuhle situaci řešit dřív, než jste po ní chtěli odstoupení? My jsme se scházeli se SPL několikrát, ty jednání probíhaly. S paní starostkou jsme se sešli, musím říct, že to bylo ještě v době, kdy jsem nebyla místostarostkou a scházeli jsme se s ní už po volbách a všechny ty naše výtky a obavy jsme paní starostce sdělovali dopředu. A v okamžiku, kdy se všechny naplnily, tak jsme ta jednání probíhala a všechny jsme je paní starostce říkali. Možná jsme neřekli všechny vždycky na nějakém setkání, ale k jejím uším všechny ty naše výtky určitě přišly. Já bych se zeptala, prosím, paní starostce, Tvrdá nespadla z nebe, se tady nezjevila náhodou a v podstatě myslím, že v tom zastupitelstvu byla dost dlouho, takže vy jste ji všichni znali, znali jste její přístup, to, jak se chová nebo nechová. Já nemohu jako hodnotit, jak je to někde v zákulisí, kde to my občané nevidíme mimo schůzi, tak se táži, proč teda jste vybírali mezi sebou paní inženýrku Tvrdou jako starostku a nevybrali jste někoho tedy vhodnějšího, jestli máte dojem, že ona je správná osoba. Dobrý den, já s vám můžu odpovědět. My jsme samozřejmě na to měli připomínky, ale to byla volba se podle naše, jako našeho kolečního partnera. Oni ji chtěli. A v nějaké koalici tam mezi vámi nemá být dohoda, tam se řekne, někoho si SPL určí a my budeme jako my budeme to akceptovat. My jsme ji samozřejmě dali šanci s nějakýma připomínkama a to se neuskutečnilo, tak to dopadlo takhle, jak to dopadlo. Ale to jako, když se podíváme třeba na, nevím, co to je, Háje, Chodov, tam taky nevyhrál, tam vyhrála jedna strana. A jsou opozice. Ale to je my jsme paní starostce šanci dali. V podstatě jsme se po volbách dohodli, že budeme koaličními partnery SPL a HAFO. SPL má 7 hlasů, 7 mandátů, v zastupitelstvu HAFO má 5. Takže aby se cokoliv prohlasovalo, musela vzniknout koaliční dohoda. Ta koaliční dohoda vznikla a my nadále ctíme SPL jako koaličního partnera a nadále s ním chceme spolupracovat. A jako náhradního kandidáta jsme vybrali, nebo nám SPL předložilo paní Karlecovou a my ji akceptujeme a budeme, moc se těšíme na to, až s ní budeme spolupracovat. Večer, já tady to chápu a ty spory mezi stranami jsou asi všude tady v Čechách, ale opravdu nechápu tu situaci, kdy vy budete sama na úřad v průběhu 3 měsíců
tady říkal bývalý starosta pan Čížek, jsou teď dotace, které nám možná protečou mezi prsty, že na tom v podstatě spláčeme, aby dělat ten cíl Lipence, že tady nejste schopný být starosta, místo starosta, 3 měsíce, když teda byla vybraná paní magistra Kadlecová, která může nastoupit až v tom termín, že jenom můj komentář, nějaký sympatie, nesympatie, který tady mezi sebou máte, jsou sice rozumní a jeden člověk nezvládne řídit úřad. Rozumím tomu. Ano, samozřejmě ten přechodný stav bude velice těžký a já v tom ale nebudu sama, bude v tom samozřejmě se mnou určitě celá rada a i zastupitelé a bude mi pomáhat více lidí, ale ta příprava od paní Tvrdý bude velice kvalitní. V podstatě ke 31.3. bude připraveno financování té školy, těch dotací a vlastně toho z té rezervy městských částí. A my si vážíme té práce paní Tvrdé, to jako bezesporu, to vůbec není o její práci, to je prostě o tom přístupu, o tom osobním přístupu. Je mi velice trapné to tady říkat, ale prostě tak to je, ta spolupráce jako s člověkem není tak jednoduchá, jako to, co za ní zůstává jako za práci. A co se týká toho přechodného období, tam v podstatě jsme došli zase ke kompromisu, protože to odvolání mělo být už na konci, respektive na začátku února, a dohodli jsme se na kompromisu, který se posunul prostě ke konci 31. ke konci března. Ano. Pane Čížku. Já bych chtěl jenom připomenout, že obec skutečně, respektive městská část, není skutečně pokusný kraj, kde by si bylo dobrý asi zkoušet, co vydrží zastupitelé, nebo co vydrží úřad, co vydrží příspěvkové organizace. Myslím, že to není nejvhodnější zrovna místo pokusům. Kromě toho bych chtěl říct, že za 29 let se tady je toto pořadí osoba jako třetí starostka. Vy zvládnete teda za 4 měsíce 2-3 radní, nějakého místostarostu k tomu, nějakého starostu. To se nepodařilo teda, nebo neuskutečnilo za celá léta, to se naplnilo teď. Ale já jsem přesvědčený, že paní Tvrdá přece v zastupitelstvu dělala kolik? 8 let dělala? 8 let? Já myslím, že 2 roky stačí na to, aby to člověk poznal a věděl, jak na to a dokázal se zorientovat. A k tomu problematickému období 3-4 měsíční vypencí byl vždycky jeden uvolněný funkcionář, většinou vždycky to byl starosta a ta obec v zásadě fungovala bez nějakých zásadních kolizí kolapsu, takže nevidím důvod, proč by nemohla fungovat městská část s místostarostou, který zastupuje toho starostu v plném rozsahu po dobu 3-4 měsíců, to by nemělo být problém. Tak k tomuto bych ráda podotkla, že ten problém může být a může být poměrně velký, protože jsme po minulém vedení jakožto obec nebo městská část podědili rozestavěnou naší přístavbu základní školy, kdy já jsem už před prázdninami nebo před začátkem stavby jsem upozorňovala, že nám na dofinancování chybí 8 milionů korun, 4 až 8 milionů korun. Poté, co jsem nastoupila, tak ta částka se z blíže nespecifikovaných důvodů zvýšila. Zvýšila se na částku zhruba 17 milionů. Pak jsem celou dobu již od svého nástupu řešila, jaká že nám to tedy vlastně částka chybí, jaké budou celkové náklady a podobně. A nyní se mi tedy konečně podařilo to dofinancování, pevně doufám, zajistit, ale není to úplně jednoznačné. Pakliže nám magistrát nedá tu částku 16 milionů, o které jsem hovořila, budeme vystaveni nebezpečí, že subteře nebudeme moci zaplatit. Předesílám nebo znovu opakuji a připomínám, že projekt přístavby školy jako takový a je to akce
dotační akce z evropských fondů, to znamená, že je velice přísně sledována a hodnocena, tak končí až ke 30.4. V současné chvíli subteře dlužíme zhruba 7 milionů, nyní bychom měli podepsat dodatek na další zhruba 3 miliony, tudíž subteře od ledna, prosince dlužíme, nebo budeme dlužit 10 milionů. Subtera stále staví a funguje na mé čestné slovo, že tady peníze skutečně seženu a nějakým způsobem po mně chce garantovat to, že tomu tak opravdu bude. Já stále doufám, že ano. Další věc, kterou si zřejmě moc nikdo neuvědomuje, je, že ty termíny, které původně byly, tak byly naprosto nesplnitelné. To znamená, že i díky mému působení se podařilo všechny tyto termíny posunout a dostat do reality tak, abychom tu dotaci mohli vůbec vyčerpat. Ve chvíli, kdyby se mi to nepodařilo bývalo, museli bychom jako obec ty dotace, což je zhruba 26 milionů, vracet. Ke 31.3. dojde k tomu, že subtera by měla přístavbu školy dostavět, měla by předat s vadami a nedodělky v průběhu dubna, by mělo dojít k venkovním úpravám, měla by ta škola být dokončena celkově. Problém je v tom, že byť se to zdá jednoduché, tak to čerpání těch dotací je značně složitá záležitost, kde je potřeba sounáležitost mezi magistrátem, projektovým manažerem a starostou nebo vedením obce v maximální možné míře, aby bylo vůbec možné zajistit to čerpání té dotace. K tomuto tady tohleto je v podstatě ta část, která bude ale probíhat i v dubnu, kdy já už tu nebudu. To znamená, že i tímto postupem bude celá ta akce ještě stále ohrožena a není nikde psáno, že doběhne opravdu tak dobře, abychom buď nebyli sankcionováni, anebo nemuseli tu dotační částku nakonec vracet. Subtera ty své požadavky, nebo ty požadavky finanční, které má, tak už jsou po splatnosti té faktury. A přesto, že máme s nimi nadstandardně dobré vztahy, to znamená, že sankce z těchto prodlev žádné nebudou, subtera v maximální možné míře vychází vstříc. Těch akcí, které nemohu nebo nebudu moci sledovat a nebude možné je posouvat dál, je víc. Například nás čekají jednání s Natlandem, jakožto majoritním developerem, který se nám zde chystá stavět. Je ke zvážení, zda budeme odsvěřovat vodovodní a kanalizační sítě pražským vodovodům a kanalizacím a pražské vodohospodářské společnosti. Chci tím říct, že těch akcí je opravdu velká spousta, jsou to závažná a zásadní rozhodnutí a právě z těchto důvodů jsem se snažila HAFu vysvětlit, že není dobré přerušovat tu kontinuitu a nechávat tam paní místostarostku samotnou. Uvolněnost místostarostky bylo taky mým přáním, protože když jsem nastupovala do funkce, tak jsem si byla vědoma toho, že té práce je skutečně hodně a byla jsem si vědoma toho, že na jednoho člověka to není úplně pro jednoho člověka to není úplně zvládnutelné. Nyní v podstatě do této situace dostává obec paní místostarostku a já už si nevím úplně, co bych k tomu dodala. Chtěl jenom zeptat na jednu věc, já tomu asi úplně přesně nerozumím, ale jestliže ty dotační tituly jsou
tak závislý na vaší osobě. Existuje vůbec nějaký písemný potvrzení, že ty dotace budou uděleny, nebo že se to zvažuje, nebo je to, řekněme, nějaký výstup z ústního jednání? Jsou to výstupy z ústního jednání a jsou čistě jenom na mém... Na vaší osobě. Na mé osobě, ano. Tak se ptám ještě jednou potom, jestli by třeba nešlo zvážit to, když je to na vaší osobě, jestli byste jako nepřistoupila na tu roli, že byste jako chodila s paní místostarostkou na to jednání a vystupovala prostě jako, protože samozřejmě ten magistrát to vůbec nezajímá, jestli jste starostka nebo nejste starostka, prostě oni ten příslib dali vám a když u toho budete, tak budou v tom nějakým způsobem pokračovat. A asi by záleželo na paní místostarostce, jak by to chtěla řešit. Dá se to řešit samozřejmě nějakou mimořádnou odměnou nebo něčím takovým, pakliže byste jako to požadovala, ale asi by existovala varianta toho, že byste se těch jednání zúčastnila dál, i ne jako starostka. Samozřejmě, je to možné. No, tak jo. Pan Čížek? Paní Třeba jako starostka, nikoli jako členka zastupitelstva. No, tak jako členka zastupitelstva. To je první věc. A druhá věc je, není teda skutečně v bytostném zájmu městské části a těch akcí, když je paní starostka tak schopná všechno umí zajistit a má to předjednání a zájmu, skutečně jenom na její osobě. Aby by řekl, jak si říkám znužovat, protože by mě dopít to za slovo, ale to není to správné slovo, ale prostě schopný natolik, aby se dohodli, že paní starostka teda odsud třeba o dva měsíce později. To, jestliže ale paní starostka potom mluvila o tom, že chce odsoudit a vy a potom mluvila o tom, jak je to podstat. Já tedy neapeluji jenom na ní, ale taky na jejího kolečního partnera. Jestli je to tak zásadní záležitost, tak přece musí nějaké osobní záležitosti nebo averze vstoupit stranou. To tak je vždycky, je to o schopnosti vyjednávání. Jestli můžu k tomu jenom, já se domnívám, že paní starostka ještě bude mít ze zákona 3měsíční odstupný, je to tak? Měsíční. Jednoměsíční. No, tak možná za to by to šlo udělat. Nicméně já bych to převedl pro občany. Já bych to pro občany tuhle tu situaci shrnul asi do dvou vět, ano, pochopitelný. Mně připadá ta obec v začínajícím rozkladu. Dokud bylo rokovo kopat do bývalého vedení obce, tak se kopalo. Dneska už není, jsme v opozici. A teď do sebe začínají kopat dvě vítězná uskupení. Čeho se ještě dočkáme? Děkuju. No, a jsou tady ty koalice, že jo? Asi tak. Takhle, já bych, tady probíhalo nějaké povídání o tom, jestli uvolněný, neuvolněný a tak dále. Chtěl bych připomenout, že za vedení obce kolegy Čížka nebyl uvolněný nikdo. Všechno se stíhalo, všechno se zvládalo. Pak jestli furt to bereme jako rozpravu o odstoupení paní starostky, já bych se chtěl dotázat, a je to v zájmu občanů, mě to zajímá, jestli se můžeme dočkat toho, že v tom čtyřletém volebním období se členové SPL na funkci starosty protočí všichni, nebo jak je to plánováno. Možná milý přivýdělek na dovolenou, nebo něco takového z toho vznikne. Bohužel já to takhle cítím, je to asi ostuda. Jo, to taky nepadlo, komu je ten dotaz určený. Další věc je ta, že tedy pokud v bodě 8 jsme byli seznámeni o odstoupení starostky, tak bychom to měli vzít taky na vědomí usnesením, aby to bylo právo platné. Takže jenom bych tam doplnil usnesení, že bereme na vědomí. Ale my nebereme na vědomí. Já bych se chtěla zeptat, Karin Tvrdý, co by se stalo, kdyby jste neodstoupila? Co by se stalo, kdyby paní Karin Tvrdá neodstoupila, bych chtěla vědět. To asi do toho má stane. No, tak to je dotaz zase na HAFO, asi možná. Byla by odvolána. Důvody, ale... A kým? Zastupitelstvem. A
A proč jsme teda tak měli volit? Proč jako? Vždyť jste jí nedali šanci. Dali jsme jí šanci a zvolili jste nejenom Karin Tvrdou, zvolili jste celé SPL. A celé SPL tady má zastupitelstvo 7 mandátů. HAFO má 5 mandátů, ale je koaličním partnerem SPL. Prosím. Já bych ještě pustil jednou zaapelovat na jednu věc, jako dívat se na to trošku pozitivně, protože celá tato debata je o tom, jestli paní Tvrdá je nebo není relevantní na post starostky, ale zároveň je to trochu denunciační pro paní Kadlecovou, která tam má nastoupit 1.7. Jo? Jako automaticky se říká, že to nebude zvládat, nebo co? Paní Kadlecová je erudovaná osoba, je vzdělaná prostě stejně tak patrně jako paní Karin Tvrdá, protože jsem se dočet, že jako co se týče vzdělanosti je na tom velmi dobře, tak proč prostě jako tak jako se tady dohadujeme o tom, bylo to jednou takhle prostě určený, dohodli se na tom koaliční partneři, že paní Tvrdá odstoupí, nechce teda najde nějaká nejelegantnější cesta, jak prostě na to navázat a ne okamžitě prostě šlapat po tom, že za paní Kadlecový to bude všechno špatně. Jako to mi připadá trochu nefér zase. No. Já moc děkuju za tu připomínku. Já bych to asi ráda ukončila už, protože můžeme se tady dohadovat. Samozřejmě příznivců má paní Karin Tvrdá hodně, má ale i spoustu odpůrců a nejsme tady asi proto, abychom se dohadovali, co je na ní dobrého a co je na ní špatného. Dohoda naše s SPL je taková, že paní Karin odstoupí a prosím teda o to usnesení, které bere zastupitelstvo na vědomí odstoupení starostky paní Karin Tvrdé. 31. březnu. Asi ho vymyslíme, teď nevím, jestli to je 85/219 a zastupitelstvo městské části Praha-Lipence bere na vědomí odstoupení starostky Karin Tvrdé k 31. březnu 2019. Děkuji. Tak, já děkuji. Můžeme tedy přejít k dalšímu bodu. Za chvilku budeme volit novou starostku, budeme mít možnost pokračovat. Bod číslo 9.